Bracho, tady je ta slavná fabrika, co prodává indické, turecké, čínské a argentinské stroje. Lepí na to toto krásné logo. Ano. Ano, ano. A zde je k tomu krásný motocykl. Ty ano, nádherný motocykl. Přesně tak. Neklepe se to, je to dobrý. Tak kamarádi, jako co bych to měl říct, dneska je státní svátek, kdy vzniklo Československo v roce 1918. V roce 1919 vznikla ČZ ve Strakonicích, tím myslím o motocykly samozřejmě, aby mě někdo nechytal za slovo. To je ČZ ve Strakonicích, jako zbrojovka byla už dávno. No tady vznikly ještě něco později v roce 1929. A teď přišlo včera večer takový smutný výročí, že Československý aerolínie končí po 101 letech. Tak kde jinde si to připomenout, než tady u toho znaku. Ano, to je ten krásný znak, naše srdcovka. Protože vlastně tahle ta fabrika má na Krčíno taky. Ona možná přežije, buďme za to rádi, ale přežije za pomoci jakoby Číny, Turecka, Argentiny a Indie. Takže je to smutný, ale kde jinde si to připomenout, to, že je dneska státní svátek Československa, který už vlastně taky neexistuje, protože bratři kluci ze Slovenska naši jsou prostě jako samostatní taky už. Dělají si to tam sami všechno po svým a já si pak díky tomu mohl nalepit na tu druhou samozřejmě motorku, dá se vlaječku navíc díky ním, že jo, samozřejmě. A je to země, kde se domluvím a kde mám spoustu kamarádů, hlavně v Žarnovici a v Žáru nad Hronom. Jo, to je prostě takový moje oblíbený místa, Žarnovice, Žár nad Hronom a ještě tam mám vlastně jakoby oblíbený místo Tatry. Samozřejmě, protože Tatry, to jsou kouzelní, ano. Ty Kopřivnický taky samozřejmě. Takže my si tady uděláme pár foteček a pojedeme dál. Čau kluci. Takže teď jsem kočku odstavil tady, protože tady je ten slavný nápis Java vás vítá. Pouseme ruce, tak aspoň otestujeme stabilizaci obrazu. Tak. Pokud teď nezakopnu. La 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 la. Ježišmarja, budu mít dáči na záběru, ty vole. Bardzo fajné teda. Jak by to bylo krásně, kdyby tu nebyli ti cyklisti. Ne, tak chtěl jsem jenom tak trošku zavtipkovat, abych furt tady jako neměl jenom blbý poznámky. Já to tady mám já, je tady Klídek. Jednou až budu děda, starý důchodce, tak se sem na důchod nastěhuju a budu tady koukat na řeku a na hochy z bobří řeky, co tady budou dělat. A pokud tady ještě budu. Zase u to. No dobře, no tak. Je to tady krásný. No a teď jsme se s bráchou domluvili, že se ještě pojedeme podívat do Lešan, když teda je ten svátek, ano, naší republiky. Třeba tam bude i nějaký doprovodný program. Třeba si z nás někdo vystřelí, nebo z nějakého kanónu si vystřelí. Ach jo. No a všimnul jsi zbrá koho, ne? Autobusové zastávky, ty jsou prostě úplně všude, kamarádi. Podívejte se. Akorát, že je přesunutá. Ah, ano, je tam napsáno přesunutá. Hlavně, že není předsunutá. Tak čau kamarádi. Nějak mi začala zase bolet ta zhromená ruka zraněná, tak se pokusím se trošku sklopit vidítka, jestli to nebude trošku lepší. Takže malinečko je povolíme. Tak, to by mohlo stačit. Teď
se pokusíme malinko. Jo, to by mohlo být lepší. Jestli to nebylo zase moc. Tak, no a teď se utáhneme, to musíme přepnout tadyhle. Může by to byly dvanáctky? Jsou to dvanáctky na konce jenom? Nejsou. Ne? Dvanáctka je to akorát, že já tam měl blbej úhel. Jo, takhle. Samozřejmě tady vadí ten kryt, samozřejmě ten herb tady. Jo. Ale začal mě fakt volet zastahnáta. Když, to je přesně ono, kamarádi, že se vozívají zranění z ploché dráhy. Hans nebyl ve válce, ale byl na ploché dráze. Ale mám tam zranění jak z války. Utahoval jsem to do kříže, tak jak by se to mělo, a uvidíme, jestli ta moje hnáta to vydrží. Čau.